Železničáři mají denně ve svých rukou nesmírné hodnoty, které musí přepravovat spolehlivě a bezpečně. Ale nejcennější ze všech hodnot jsou lidské životy, pracující člověk. Proto tím více je třeba dbát na dodržování všech ustanovení předpisů, dělat svou každodenní práci odpovědně a pečlivě. Přesto je ještě mezi železničáři celá řada zaměstnanců, kteří si službu neodpovědně ulehčují, služební předpisy lehkomyslně znevažují. A navíc takové počínání omlouvají snahou urychlit železniční dopravu. Jaký je výsledek? Ujetí vozu, obvykle posunujícího dílu, bývalo častou mimořádnou událostí. S tímto motivem pracuje také známý film Železný dědek. My se dnes ale podíváme do Vrbna pod pradědem. Dopravně Vrbno pod pradědem, která je konečnou stanicí dirigované trati Milotice nad Opavou Vrbno, posunoval místní nákladní vlak 8150. Posun byl vlakvedoucím tohoto vlaku, dirigujícím dispečerem, povolen do 12.00. Ve 12.10 měl totiž do Vrbna přijet motorový osobní vlak 2607. Až sem to bylo všechno v pořádku. Tehdy, 27. srpna 1961, posun přestavoval oplenové vozy. Část z nich byla ložena dlouhým dřívím, kládami. Ve filmu účinkující lokomotivu 423-014 vyrobili roku 1930 a vyřadili v roce 1968. Na záběrech také uvidíme motorový vůz M131-1. A tady začíná dlouhý řetěz chyb a nedostatků v práci. V této dopravně není posun odrazem dovolen, že by o tom ani jeden z vlakového mužstva nevěděl, vždyť za výměnou číslo 1 je už 17-promilový spád. Všichni zaměstnanci byli přece přezkoušeni z prováděcího ustanovení pro tuto trať. Je tohle práce pro vlak vedoucího? Řízení a dohled na správně vykonávaný posun je snad přednější. A už je čas pro ukončení posunu. Teď rychle připravit vlakovou cestu pro motorový vlak na kolej číslo 1. Jedna chyba se začíná vršit na druhou. Z tehdy běžného posunu se dnešním bezpečáku musí dělat nevolno. Chytání posunujícího dílu za jízdy, absence ochranné přilby, však také bývalo u posunu velké množství smrtelných úrazů. Nedbale zajištěné vozy se daly do pohybu, ale pomocník netečně přihlíží. Vlakvedoucí, aniž by vyčkal uzamčení výměn a výkoleje ve vlakové cestě a aniž by měl klíče ve sběrném zámku, ohlásil dispečerovi ukončení posunu, uzamčení výměn a volnost první koleje. Dirigující dispečer dal proto souhlas k odjezdu vlaku 2607 z Karlovic do Vrbna. Když vlakvedoucí zjistil, že vozy jsou v pohybu, bylo už pozdě. Bylo už opravdu pozdě. Všechny pokusy zastavit rozjeté vozy byly marné. Na 17-promilovém spádu se už vozy nedají zastavit. Teď už nezbývá nic jiného, než čekat. Ujetá souprava řízla výměnu a pomalu nabývá na rychlosti. Na stoupání 17 promile to půjde rychle. Proti ní jede osobní vlak, jehož cestující nic netuší. Prázdný vůz, který narazil první, nadskočil a hrnul skříň motorového vozu M131-1301 pryč. Z rozbité nádrže vytekla nafta, která se vznítila. Přívěsný vůz se podařilo odpojit a otlačit, ale v plamenech zahynuli všichni, kteří jeli v motorovém voze a jeden cestující z vozu přívěsného.
celkem 19 mrtvých. Práci na železnici nelze odbývat. Je třeba dodržovat dopravní předpisy. Neměla by být tato připomínka už opravdu poslední. Příště si ukážeme zajímavý náborový film do služeb Modré armády pod názvem Příležitost pro vás.